Ahoj, dneska si ukážeme, jak zakončovat pomocí kroužků a ukážeme si to na batohu. Jo? Tak, mám připravený šátek. Tak. Dáme na značku. Tak, zakapsujeme si prcka. Tak, zakapsujeme. Ano. Ty máš dneska povídavu, viď? Tak. Tak. Zakapsujeme, chytneme za kejty a nahodíme. Tak. Ahoj. Tak. Tak. Pořádně si popruhy srovnáme na ramenou a poutahujeme. Jo. Jeden. Druhý. Tak. Tenhle šátek je dost deka, takže je ho dost do ruky, ale já to mám ráda. Tak. Jo, zakapsováno. Vedeme přes zadeček. Pod zadečkem uděláme kříž. Prostě klasický batoh. Tak. A teď máme dva popruhy. Jo. A pomocí kroužku uděláme zakončení. Tady se mi to koukám celý přetočilo. No. Tak. Vezmeme si kroužek. Já mám teda L-kovej, protože na deky L-ko, jo. A koukejte na to. Já dám kroužek pod šátek. Pod šátek. Druhý cíp vedu ze spodní části do kroužku. Jo. A vedu přes ten první popruh. A dovnitř do kroužku. Já mám teda problém, protože tohle je fakt deka jako prase. A vidíte, že mám problém ho i do toho L-kového kroužku nacpat. Ale já to nevzdám. Tak. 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 Jo. A potom už jenom poutahujeme. To samé tady. Chytneme. A utahujeme. Tak. No a máme krásné zakončení kroužkem. Tak. Tak pa.